Mergado. Získejte více ze svého e-shopu. Přihlásím se uživatelským jménem a heslem, které jsem si nastavil před chvílí. A jako první věc v uživatelském účtu vidím takový rozcestník, kde můžu buď přejít do aplikace Mergado, a nebo můžu přejít do diskuzního fóra. V diskuzním fóru najde uživatel spoustu užitečných rad a doporučení nebo tipů od dalších uživatelů Mergada. Jsou tam třeba nejčastější dotazy nebo problémy, které lidé v Mergadu řeší, tak v diskuzním fóru se mohou podívat, co ostatní uživatelé Mergada radí a doporučují. Stejně tak je možné tam položit vlastní dotaz. Ještě doplnění k uživatelskému účtu. Pokud budeme chtít své údaje editovat, tak je možné kliknout na odkaz Upravit profil. Zde jsou přihlašovací údaje a základní údaje, které byly zadané při registraci. Všechno je možné editovat, kromě uživatelského jména. Dále je možné nastavit si fotku nebo avatar k uživatelskému účtu. To se hodí, když pracuje v rámci firmy s Mergadem více uživatelů. No a je možné samozřejmě editovat nebo doplnit firemní údaje a nebo také změnit periodu nebo frekvenci plateb. Je možné také změnit informaci o tom, zda je firma plátce či neplátce DPH. Pokud je plátcem DPH, musí být zadáno ještě DIČ. Pokud bych si chtěl jako uživatel změnit svoje heslo do Mergada, tak to se uskuteční na záložce Změna hesla. Je zapotřebí zadat současné heslo a dvakrát zadat nové heslo. Podruhé se zadává pro potvrzení správnosti. Pokud bych se chtěl z Mergada odhlásit, slouží k tomu tohle tlačítko vpravo nahoře odhlášení. Takže já se vrátím zpět na úvodní stránku toho uživatelského účtu, na rozcestník a odtud je možné snadno přejít do aplikace Mergado.